Staré zlidi, tady strojský je nás dalšího dílu naší série Overkill, tato dobka obsahuje 24, kde tady celou noc vymýšlím, co všechno prodáme, co se prodáme. A všiml jsem si, že ta voda je poměrně docela drahá na to, že se dělá jenom z vody a jednoho kólu a vlastně kytek. Takže trošku farmingem by se dalo, farmingem a vlastně kolektorama by se dalo udělat jako dobré jako farming peněz, svým způsobem si myslím já. A možná, že to samozřejmě i jako zkusíme. Ale momentálně jako úplně ne, když to jí to si vezmu. A čili pan, já jsem nebyl, ale myslel, že to byl ten Chezek tady, no tak to, no za chvíli, ale čověče, no tak to nic, nevadí. A já ještě ten si udělal, on tady jako luk, teď přemýšlím, co bych tam na to dal, ale vlastně nic nevymyslíme, takže já tam mám zase to samý, co jsem tam měl. No do prdele, ten tady samozřejmě nabijeme ten ironový šíp, který se taky možná po tohle necháme vyrobit nějaký ty boxy. Box. Arrowhead. Tak a jsem na ten jakoby horší SMGčko, který používá teda normální náboje. Dáme taky tenhle ten. A tady na tenhle ten lepší, tak tam máme teda momentálně, hele, 500 nábojů, jo. Takže že pokud nás napadnou vlastně nějaký radiáči a podobně, tak v pohodě můžeme takhle právě jako odrovnat tímhle tím, no, nevím jestli v pohodě, ale zkusíme to jako v pohodě i odrovnat. Ne, mi stačí pětka, nebudu dělat legendární party z toho. Už jako ironový, tam bych si třeba představil, že klidně můžeme použít nějaký ten legendární part. Tak, a já vím, že máme nějaký úkoly, ale a taky máme ten Crack a Book, jo. Takže já upřímně, já bych to udělal takhle. Ještě mi asi jednu knížku. Teda jednu mapu. Tam mě pošle sem aha, zajímavě, ano. To už je potom zajednou k Jen. Hele, takže já bych to udělal takhle. Já bych viděl, že uděláme knihy, Infestation. Pojedeme zpátky k Rektovi. Vezmeme si takhle. Zajdeme k baráku. Ninja vole destro, vole. No bugle, no vidíš to, šikovnej. Tak zajdeme se na ty knížky, ale dnešní cíl je takovýhle, jo. Dnešní cíl je zajet si sem. Takže to je hordička, my to nějak. Já tady prostě dobu ale furt. No přejel týpka, no. A dnešní cíl teda udělat ten Crack a Book, udělat ten Infestation. Doufat, že tam nebude žádný debilní radiáč, a když jo, tak vyzkoušíme aspoň tu zbraň. Pak samozřejmě, co by ještě bylo fajn. Zase nějak koušet ty vole tady v tom. Pořád nejsou vyřešený moc ty velký města, no. Příště za to vyseru a nechám tu mapu vyregnat úplně total vaniláckou a uvidíme, jestli se to bude jako kousat nebo ne. Joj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 
Vlk a srnka. Ok, počkej, děláme takhle. Srnka. Vlk. Jdem. Pojď se. Teleporte. Pojď se. Teleport. Šmejde. Jdeš kousek od toho, ne? Asi, nebo... My jsme... Počkej, vole. To je tohle asi, jo, jasně, jo, jo. Tak, hele, jo. Já jsem se vlastně fakt přehlíd, když jsem tady to musel bejt. Jsem ale deja. Nevadí, hele. Máme nabito, tady nabito je, tady nabito v případě taky, super, OK. Čiže máme tak velkou tu... Tak je to odemčený, nebo není? Není. Jo, tohle to znám, či to znám. Takhle znám, ale nepamatuju si to, takhle to řeknu. A vím, že tady je spousta knížek, jo, hele, jedna knížka, to potom sklepu asi všechno na jedno. Já bych dělal zbytečný rámus. To až tam jako na tý spíš na tý, ale to si přečtem. Máme už to můžeme vyrábět, já vím, že tady je, myslím, že už tady je hned hlavní růd, mám taky pocit.
To asi to pívají jako hodně jako malý. Oni tam budou padat jak z hora, mám pocit. A tam by mě nějaký měl být. A už. Tam by viděl nějakou hlavu. Je to takhle jako nenápadně. Měl být tamhle za tím rohem. Teď je v knížek fakt hodně. Já jako by nechci, aby mě ty... Taky hele. Aby mě ty blbci jako zničili, protože ty může být třeba policajt. To pobleje. A zničí to, že jo? Takže mi se nechce, a podle mě to bude... A trigger room, jo? Vezmu kde ty... To takhle zvládnu. Aha, dobře, tma. Co bude pršet? Je tady spousta... Barrel extender. A má je debil. Je frálek. Prší skrz tady. Ale nějaký skill po- action skill point asi. Jeba, to jsem... Tu kamery, hele. To mě jako funkční, že mě jako zaregistrujou. Co bereme všechno, co se jako dá, dokud se nás spounou ty pitomci. A tady čokl někde. A tam je čokl, no. Tam je, v tom je čokl, podle mě. Nebo byl někde jinde. Podle mě tam je čokl, podle někde. Jako nevidím ho tady, ale. Nechci do go house, tak ačkej, to tak nějak. Já mám taky pocit, že to je prostě byl čokl, ale. Tak. Byl jsem tady na ty hajzly. Lekárnička. Tady lepidla, vynikající. Je tady, to jsem tady, vole. Tady myslím, že tady jsou taky ty worksy. Ne? Tak ne, tady jsou nějaký knížky. Další. Tam někdo byl nebo nebyl. Kde tady já nějaký debil? Kde tam jsem říkal, že jsem tam něco viděl. Mi dej. Tady bude. Tak, tady takhle obejdeme. Je! Jo, hm. Tak tam je hordička. Tak to bude muset oddělat, protože ty tady budu pořád prudit. Paráda. A my to možná asi půjdeme takhle nahoru. To 500 brasů, jo, ty vole, masakr. Podáme veškerý bráz. A tady budou ze zhora. Nebo ty blbci, co by měli napadat ze zhora až do dolů. To je ten hajzl, hele. Vítací chcípák. A tady někde. Tady někde budou, neříkej mi, že ne, vole. U tady v těch sračkách, hele. Zase další horda nebo co? Možný bez.
Tady jich je zase, ty vole. Takže mám teď ty granáty, vole, sebou. Já, mě z nich trefí. Brálek. Mám čas na ztrátit čas, ale prostě musím prostě rozsekat ty pitomce. Není na kempenej, tady no není. A nějaký knížky, tady nikdo není, tam ještě bylo asi tam v tom. Tady takhle, tady nikdo není, to je taky, to myslím, že to nejsou to býma troše z tohleto náhodou. A spousta electric partů, z těch šach, z těch ventilací, vidíš to? No to vůbec zapomněl, to je taky. Tak a tady je co, že tady to je jako hlavní loot. No to nevadí. Takže uděláme ještě ten hlavní lootíček. Čoklo tady bylo, ale nahoře. Jeden, jo. Pečovina. A kabel boss, ne? To by fakt byl jen čoklo, jo. Na spadnu musím jít teď ze zhora. To je fakt hodně knížek, to je super. Tak obchod bych potřeboval, bo obchod, jo, obchod bych potřeboval asi jako fakt jako hromadu. No teď přečtem klidně. Se bude potřebovat vůbec nikdy asi ani. Super. Taky mi potřeboval asi nikdy, tak. Já jsem nic nechal vyrábět v tom workbenchi, no tak to až se budeme vracet, tak to tam to, já se tady skočím také tady dolů. Dobrý ten zbytek těch knížek teda. Ještě jsem tady někde něco vynechal, tady. Myslím, že tak asi nějak jako všechno. Já jsem tady chtěl podívat tady do těch automatů, jo, nejsou funkční zrovna. Learning elixir, si klidně vezmeme jeden. A budeme expit skrz prodávání taky. Nějaký možná nějaký levlík. Tak a teď jsme chtěli jít na tam je to infestation, chtěli jsme jít na ten infestation. Což je ten infestation, to je tenhle ten? A to je ten druhej. A tenhle ten infestation, tak. Ten uděláme. A pak to musíme jít skoupit, ale všechno. Prodat a koupit, takhle. Zborče, ale tady máte vybranou poštu. To samozřejmě musí změnit. Vybraný trše. A už zlý hlavy nemáte. Tak a teď můžeme pokračovat. Co mi co říká, jsme už dělali člověče tohleto. Jsme nabitý, máme ještě jenom nabitý, jo. To se tady skáčka takhle debilně, jasně, už vím. Ale možná brát i tyhle ty klumpy, protože nebo tady můžeme potřebovat samozřejmě spoustu plastiku. Takže pokud bychom chtěli prodávat teda tu vodu. Tak to jsme samozřejmě potřebovali spoustu, že jo, skrep polyméru na ty kolektory. Takovou jakoby kolektorovou farmu jsme mohli udělat, to by bylo hustý. Jsme vždycky přišli jednou za den, sebrali jsme třeba, já nevím, 60 vody, to jsme vždycky předělali, aby jsme potom prostě prodali, jsme napálili jsme prostě hromady, vole, prostě campfireů, takže 100 000 skvělým rům, nekončící hordy a spousta expo, bylo dobrý. Tady to bylo teď jak, tady nic. Máme si samozřejmě tady ten slavný radiátor, protože to je dobrý job. Tady určitě bude, nebo tady policajt zpravo. Policajt ne. Dobrý, já myslím, že už o mě ví a ono prd.
Nebudem si stěžovat, zatím dobrý. Tak. Tak jdeme dolů. Škac, teď to tady bylo, jak to se takhle? Vyčukuju tady těch puntíků. Jo, máma. Jo, máma down. Jo, máma dvě. Jo, máma down. Dobrý, to jsme zvládli, bylo tady spousta ferálků, ale dobrý. Naše mačeta s tím modem už je to zase o něco lepší. Škoda, že jsme ty goly našli dřív, ty vole, to mě mrzí teď. Muset schánit jako debil ten steel, ale možná bychom mohli kopat od obchodníka na druhou stranu, ale bude to asi hodně drahý, si myslím. Asi bych chtěl tu brokovnici, to snad koupíme možná už i jako dneska. Tam, tady ten debil tady v tom. A jen proč když tam můžeš jít tu rivole, jsi úplně mentální. A ty šípy, když jsi taky mentál. Jo. Dobrý, já se seknu zase do toho. Parádní. 45 polymérů, to jde. A ještě jedna pneuška. To taky vždycky hodí. Tak, co máme tady dál? Polymérky, jasně, tady ten ježek. Tak a tady vlastně bylo... Nebylo vlastně vůbec nic. Tak. Jo, to je tohle! Jsme doma. Nebo teda nejsme doma, ale už... Já už vím, co to je. To je... Aha, to je... No, tak nic. Tak jde, to jsou polyméry. Tady... Tady půjdeme do té jeskyně, kde by nikdo jako teoreticky být vlastně jako neměl, ale budeme začít dát bacha, protože to je infestation. Takhle pomalinku půjdeme dolů. Tady vlastně nikdo nebyl, že jo? Jo. Ale jako tady už jako třeba můžou být na druhou stranu, jo? Protože máme infestation, jak jsem říkal už několikrát, ale tady nebudeme, budou až tam ty místnosti, ale tam nebude žádný ten radioaktivní kretén. To bych jako zrovna jako nechtěl, no. Poznáme hned jako, že jo, že teď otevřeme vrata a uvidíme. Pamět tady bylo v každém rohu. Takže počkej, teď musíme chytře. Tamhle je, to je jasný. A teď víme o všech. Už má tu palici, vole, tak... Kde ty hitboxy, ty krávo? Mám mlha a vidím hovno. Zase vedle, jo. A jen tam nějak bude někde, takhle. Tak. Je zhora, jo? Tak to je snad ještě horší, ty vole. Já jsem lempl. No, tak teď je mrtvej. Než vyleze, tak... Dobrý, tak to bylo jednodušší, než jsem si myslel. Fakhle z tebe spadl, jo? No, to je dobře. Díka, 700 prachu, no jo. Infestation, děkujeme.
Spousta nábojů. Dík. Umíme. Tak. Dík. Další schematiky. Vždycky jsou dvě schematiky. Jakýkoliv schematik, vynikají si to. Super, další schematik. Tak, a tady se lezlo tudy ven, že jo, to otevřeme a tady vylezeme ven a budeme někde, ani nevím kde, už jsem to zapomněl, takže jaký garáž, co to vlastně bylo. Jo, garáž, no jasně, tady se bereme ještě nějaký tady kreše. Jsem se vyplatil, nebo nějaký mačety, to bylo. Polimerky a koukáme, jestli nějaký vlk tady není, tam jsme nějaký pitomci, ještě jsme, vezmeme se tu poštu, jsme tam. A teď bych zajel normálně klasicky domů. Pobereme všechny ty věci na prodej. Nechám tam craftit nějaký ty další jako schematiky nebo něco prostě. Ještě nevím, co nechat craftit. To je taky blbá táčka. Super. A já nevím, co budeme craftit? Budeme craftit nějaký... Tam se hodí všechno, to je problém jako jo. Úplně všechno se prostě hodí. To je nějaká horda se tady, nebo co to tady, se plazí se nějaký debilové. Dej mi to, vole, tak. Tohle nechám tady, doufám, že mi je zmizne, a když zmizne, tak to je pak, tak si to je jedno. Tak. Hele jo. Takhle pryč, ale elixir, to se přečtem, a... To si dáme třeba sem, hele, takhle, ten, náboje máme, máme moc nábojů, čeče, tak to je směšný. Big hitters, dáme sem, tak a teď hele jo, dáme si všechno od toho, co jen chtí černou prodat. To je vlastně takhle, teď to taky debil, to je cvakám jak blbeček. Tak a budeme chtít samozřejmě si vzít sugar butt, tohleto a ještě si budeme chtít si elixír, protože to prodáme relativně jako docela jako hromady. Tady nějak nic jako drahýho v podstatě není, že jo, což jsem měl spodávat. Parvinko jsem říkal, že tam nic, náboj, technik, tady nic prodávat asi už nebudeme. Jo, a ještě jsem chtěl, že máme těch schematiků, máme spousta schematiků, takže ještě uděláme to, co si dáme, že budeme, co je náš další gol, to nepotřebujeme, hangany jsou za chvilku jako pistole. By jako nebylo vůbec špatný. A machine gun tam jako nastoky a ty AKčka, ty to by jako taky hodně bylo dobrý, no. Tady je strašně moc dobrých věcí. Ty si dáme... Já ti nechám ty handguny dělat asi. Harvesting tools možná, kolik máme harvesting tools? Necháme tady udělat nějaký... Necháme tady udělat nějaký harvesting, co tady máme. Tak já nějaký handguny nechám tady dělat. Tak je 10 handgun. Přečtem, tak dobrý. Zatím. A nechám tady dělat nějaký cobblestoneový bloky. Tam je spousta, nechám dělat třeba dělat 400. Tak spousta práce. A ještě si vezmeme teda, jsme tady většinou od tradera, ale materiály máme určitě spousta brasů, ano máme. A ještě máme forčce možná nějaký, to víš jo. Takže takhle úplně ty vole, úplně směšný. Tak. A tam teda dojedeme k němu. Nám dá ještě nějakou odměnu. A budeme samozřejmě chtít jako steel, jo, by se nám šiknul. Máme vlastně poslední den, co můžeme jako prodávat nějaký věci. Tak já se také cestou mega nevím, jak k němu poběžím. To by nestrácel zbytečně čas. Máš 800, skupíme ještě teda jedno a klidně i ten elixír, kdyby jsme ještě museli jet k Jen. Tak my se, jo, ale beaker je dobrý, concrete mix, jasně, beaker a concrete mix, to mi dej. Tak, buried supplies, to mi taky klidně nacpět, to si také vezmu. A teď by mě zajímalo. Co, já skupuji, projdem všechno, co mám, steel má, jeden má za 400, tak to je jako docela kurně drahý. Nemáte ty mody na to, to by jako taky nebylo špatný, o to mě nezajím, to si můžu vždycky převažit, to je kravina. Kdyby nás byly prachy, tak si to bychom si to mohli koupit. Má tady gunpowder, teda drahej, teda hodně, time charge, já jsme mohli vzít ty time charge prodat, ty velmi jsem to zapomněl. Nevadí, to nějak se vymyslí, tady má spoustu concrete mixu, a to je pěkně drahej teda. Concrete mix, jasně, papíry, oil fortitude mod, jasně oil shell, to ne, vision, tak, a co má tady, hele, impact dare, tak to nic. Steel club,
pump shotgunu má a má tu, je to, nastává to 132 tisíc. Já myslím, že stála míň. To jsem se s něčím splet. Teď dává bartering 10, dá 10. Víš, co já udělám? Já to dělám teda takhle. Dáme si. Tohle. Elixírek. Takhle. What the hell do you want this time? Koupíme si ty. Tyhle ty. Don't let the door hit you on your way out. Tohle to dáme. Modify. S bohem. Tady to dáme. Modify. Naspem to tam. Já nevím, to dáme třeba tohle. Zatím. OK. A teď. Bye. Takže, tady máš maso, ty debile, tohle máš, tohle, tohle. Tyhle ty moje starý gany. Tak si drž do prdele, tohle máš. Dobrý, tom se lék. Tak klusí ta Broxna, ty vole. Kolik mám? Ty až prdel, ne, mě chybí 2000. Ha! Be careful out there. Ha! Get hurt. Jasně, pohodě. Na debile ještě. I'll sell you food, but don't. Oh, you want a guarantee, huh? Well, maybe you should try Shamway. Okay. Čtyři sloty to má. Tak, moment, co druzi. Čau, králíko. Asi mi chybí ruce, ty vole. Takže mě zase chybí ruce. Dobrý, už ne. Tak dobrý. Ty borka teda no, neříkám ne. Ty vlastně nebyla, jsem tam byla, až si skočím dolů. Takže. Ještě máme mody, takže moment. Raider, jo, bohem. Bufíky. Tak. Stavba na, tady máš konkrétáčka, dík. A teď na techniku dáme si beaker. Teď momentálně, ještě mě zajímají mody, takže máme. Co se dá na brokovnici? Na brokovnici se dá dát možná semi-auto, nevím. Dá se tam dát určitě tohle, možná se tam shotgun, extend jenom pump shotguna. Možná, že tohle bude to, to tam máme už. To tam ještě může být. Reflex, jasně. To tam být nemůže. Nevadí, tohle třeba by tam mohlo být, ne? Taky ne, jo. Řeba je pod mod... Jako dává to smysl, já jsem to zkoušel v podstatě. Helmet, tak to nic, takže jedině, že tam dali nějaký z těch modů na ten... A to my asi nemůžeme, protože my nemáme. Takže... rad moc stojí co? Zase steel, Jasně, a jenom 5, no, to je musel obětovat asi. V pohodě. Kolik, co ta Broxna? 35 damage na pelet, jo. A pelet má... 10, no. Zkoušíme, co uděláme teď, abych to viděl na tu... Treasure mapu. Nebo na tu... Nebudu supalit hodně brzo, blízko. Ne, já než jdu tu treasure mapu. Pak až půjdeme zpátky, tak se zastavíme pro tu. Pak rozbereme ještě nějaký auto v tom Pazengasu. No a další den ho můžeme udělat, ne? Takže takhle bych to nějak viděl. To jsem to označil. Parádní. Já jdu blbě. To je zkratka. Tohle vole.
Nevím, nějaký kemp zase. Vadí, protože ještě nebudeme, jedeme na tu tržmapičku. To je někde tady, takhle tady máme, tak super. Jsem se jenom nějaký to dřevo. To nepřekáželo. Kamínky klidně rozbijem taky rovnou na 4 hity, tak proč by ne? Problém je z... Co ze železa vůbec? Taky budeme se začít těžit, čověče. Se tady nechce moc těžit tímhle tím. Ale on to by asi jako... Na mě zřejmě zbývat nebude, on vlastně možná... Za chvíli budeme mít ty ironové tooly, možná, že to bude dobře, tak. Tak. Nikdo nikde? Ne, dobrý. Můžeme začít. Takže to máme. To páš, že to tím směrem. Už ji máme, hele. To se koupá jenom rychle, jak je to na jeden hit. To je paráda. Tak jsou pěkný penízky. Pusta nábojů. Tak to byla dobrá, tak to... dobrý. Hodně dobrý. Tak, a teď jsme tak jako jsme... Jako tady jo. Tak jsme se chtěli samozřejmě podívat. Přemýšlím, jestli si jako nedám. Ten Broxnu to si dám jako blíž. To Broxnu nedám dokonce někam třeba jako... Semhle. Udělal takhle. A jsem na ní, víš co. Asi jo. Tak to někam vede, jo. Se podíváme teda. Třeba nějaký... Pakrýta, ale no, víš to, schematik. Taky vidíme za zhora, vidíme úplný prd, jo. To je pěkná rozhledná, ale růst, tam vidíme ty kretény, jak se tam hejbou. Vůbec netušil, od kemu to přiletělo, debil. Je cajk. S dovolením rozbiju. Tady jako je loot a nikdo to nehlídá. Zase ještě to rozeberu. Co z tohohle toho vlastně? No. To tě prd. Takže ne, hit. To rozbil, to je dobrý. A z toho všeho vlastně máme spousta klotů, jo. No i spousta moc ne. Ale to prdím. Kaktus, jo, ok. To je. Jako funkční generátor bank, jo. Počkejte, že je funkční. Že bych sem dal land claim block. Tak si ho můžu vzít? Nebo ne? Jak je funkční? Ale. A tamhle holka. Naši steroidy. Třeba budeme prodávat ty steroidy asi, čověče, přináším jich víc, než jich spotřebávám. To mě jako do schematiku. To tě jako z ničeho, jo, ty tady nic není. Zapičko, pojď sem. Je ta užvaná tady. Co jako tohle mi teď řekni? To je jako všechno teda, jo. To je prostě jako jenom spálený jako... věci. Takže to je jako vše teda, jo, to je to. No si jo teda. A tady jsou jako ty funkční generátory, to je takový jako... Můžu zkusit vlastně rovnou, že jo. Je vole, couvačka. Ještě vezmu, když máme land claim block. Jo, počkej, ale já když to, ale... Jo, radši ne. Jestli mi dám naspoňovali zpátky do baráku ty bytomci. To by bylo jako docela jako nerad. Vykopem teda ten burrito supplies, aby jsme teda udělali ten quest.
To bylo, vole, tam. Jo. Mě teda zajímalo, ale jestli tady jsou možná miny někde, jo, ale... Ford Razor. Když se třeba někdy podíváme, uvidíme, no. Tam je to vlastně co? To je ten Lumberyard. Tak, to je určitě, u questu bude nějaký medvěd, on to mi jako ve zvuku vždycky se pojíval jako nějakých těch úkolů. Zatím to vypadá jako, že ne teda. Tak. Janý Feral. To je to jednodušší. Tohle. Jak to, že netrefím ty vole, takhle. A to mi dej. Má to, že ono to je jako, jo takhle. To má to někde tady, tím směrem. To je. To je musí být už, ne? Než tak já nevím, no tak... Tak pojďte aspoň rychlejc, ty já nevím. Ale... Spider Zombies Challenge, jo? Bagel, počkej, Bagel tam mi dej. Ho, tři schematiky, děkuju. Nech mi to kolo. Teď už musí být, já jsem to odkoupal celý, ale... Tak počkej. Živ ty, pak ty. Pak ty. Tebe, tebe, tebe. Dáme tu svini. Kam jdeš, vole, já jsem tady, no, tak vedle. Nevadí. Tak, a počkej, to je díra, kde mám to odevzat, tamhle. To je akorát, čověče. Já mám tam trošku nějaký čas. Kudělal schválně, to je to teda. Mám nějaký čas, já možná rozeberu nějaký ty auta. Takhle třeba do 9. To jsme... Větší ten block damage, to je strašně... Strašně málo, to je fakt hromadě, to je fakt škoda, tak jako to, prostě to nerozložit. Tak dobrý. Čekaj, vlastně jste těch stojanů. Taky styl, ne? Tyba, tyba, jo. Tyba, no vidíš to. Máme kolo do prdele. Asi doběhnu rychle. No čověče. Těch stojanů, tak těch ale potkáme, jako mám, pump tu máme jako spoustu. Když se tak vezmu, ty pumpy jsou všude, tyba. To mi dej další výkr, jo. Tak píš ten Rikok spíš dám, tyba. Rikok je dobrý. Rikok je dobrý a... jsem to chtěl. Ten steel. Nemá steel. 430, klám prachu. Chci tě koupit. To je fakt drahý, to ne. Jeba, to je. Fak prostě drahý, ty vole, to ne. Myslím, že jsem ještě ten drát nezakop. Tak, teď máme, hele, teď máme jasno. Teď doběhneme nějaké pěkně domů. Máme to tady. Dobře. Takže než bude noc, rozsekáme ty, tady ty blbce. Nejde, vole. Víš co, ale jsme ještě neudělali.
To budeš fanda. To se strašně rychle nabíjí. Jsem nahodí prostě tam flakne zásobník a jde se dál, víš co. Jsem trošku investovat tady do brokovnic asi si myslím, protože brokovnice jsou... Ale... Tak to můžeme rovnou opravit. Otevřeme, to skrepneme samozřejmě, to taky. Je tam zase nejdražší schematiky, máme spoustu, zase nějaký hand armor, to je šílený. Takže to rovnou gen hodíme všechno, hele, pryč. Tak, něco. A zase tady někdo něčeho mlátí, já už prostě nechápu tady to, ty vole. Tak já to aspoň rozbiju, aspoň že ní bude klid, ty vole, jsme se tady, no, prší, tak možná, že to bude se rychleji splnit. Tady mi se tak funguje, nebo ne, ty bych se teď kecal. Já vím, že se o tom asi mluvilo, ale jestli to nakonec tak naimplementovali, to si ty... To je jedna. A vidíš to. To je. Jo. Tam mlaďte, vole, to je úplně už, já to peču na vás. Tak, tady se hodili ty bloky, jasně. Tady se nám to nedodělalo. Tady toho bylo moc. Tak, a teď jo. Takhle, schematiky. Digistools 16. 16, to znamená, že to je nějakých, tam chybě 24, pokud nedostanu žádný bonus, což je jako docela dobrý. Takže já možná, že nechám, jak u sebe, tool, digest, favorite, tam u sebe dělat třeba takhle dvoje, a tady nechám udělat ten zbytek, jako ty další, jsem myslel. Už to rozbili konečně, idioti. Já jsem lempl. Jasně. A tečky, jsme na tom teda. My máme spoustu těch, nekam nepadají člověče ty warfary nám moc nepadají. To je ty, co potřebujeme všechny, shotgun weekly, jasně. Ale teď hele, ty máme jaký dilema, jo. No mi jako dobrý. Mít samozřejmě toho runcakra, ale těch 10 bodů je strašně moc, ty vole, to je prostě... Je asi 5 našich levelů, tam jako investuješ a budeš doufat, že ti prostě spadne ten bagl, jo. Sezne bagl, samozřejmě bagl, jo. To platí na všechny bagly, že budou padat víc ty žlutý, takže budeme jako mít víc věcí třeba na prodej, nebo vlastně víc schematiku na druhou stranu, že on takové, jsem se to možná jako vyplatil, možná, že asi počkám, a nebo se kouknem tady, jo, boomstick to máme už jako daný docela dost, no. Tak to jako nic, no. Nemůžu na 6, ty vole, fakt, jo. Tak počkej, když máme. Když to dám, to ne, já to teď prdím, čověče. Stejně ještě nemáme ty tooly, tak to asi nemá smysl. A počkáme si asi na ty, ale máme asi nějaký challenge vlastně, počkej, workbench, steel bloky, a tady vlastně máme, hele, hele, všechno, tady módy, a tady jsou nějaký módy, já jsem spoustu prachů, hele, teda expů. Takže musíme začít jít do mojich traderů, a tak ukážu, že tady už kopíci se nám tady jako to, tady se nám, jako, máma zombíci, tady jsou zase lumberjackové. No, co? Ty vole. OK. Takže my jako za chvilku splníme jako spoustu challenge. Plus ty expy navíc, že jo? Tak možná, že dostaneme jako to docela dost, člověče, to je to... Blood Moon, jo takhle. A toto je jenom 10 tisíc, za 10 Blood Moonů, takže 70 dní je 10 tisíc, jo. 70. den, než mi těch 10 tisíc, bude úplně k hovnu. To by měl trošku asi, to asi měli předělat, ne? Koukám, že 2-3. Tak to je teda poušť, ne? Já jsme ani nekoukli, kam to vede. Jo, to bude poušť, hele. Ten je další, ten je poušťovej. Každopádně, co ta shotguna? 35 damage jako testu, že stun má o 4 vteřiny jako. A myslím si, že když máme tady tohleto, já to taky, tak ještě něco. Stun enemies for 8, jako, fakt jo. Like shots cripple opponents jako, takže když jsme jako teoreticky si dojeli až sem, to samozřejmě sem jako nedojede jen tak jo, ale když jsme takhle dojeli, tak máme, když budeme střet těch nohou, tak jsme normálně jako to jo. My jsme vždycky ustřelili za tím radiáčem třeba nohy, to by bylo dobrý, to víš.
A to chci hodně, no. Ale my budeme samozřejmě asi s... já jsem zatím, jaký umíme ty seedy, my ještě nevíme ani ty... Je takhle, Golden Rod, to je ještě na 40, kolik máme na seedy? My se nenašli, že vlastně ty na seedy, jsme ještě nepřečetli. Tak to nic, to je škoda. Já asi stejně udělám to, že si tady to přečtem všechno, na, asi to, to jako... Máme tady vždycky o to jeden kus. Ať to nemusíme pořád jako blbci, že jo to, že nám to samozřejmě přidává rovnou 24, no. To mi přidává damage normálně, teď by nám mohlo dát vlastně na bow pětku, ok. Handguny nám zvednou damage zase. A tady máme, teď se pomalinko jako blížíme ty jako 200, jo. Což je pro nás, by pro nás znamenalo, že na 200 se nám už odemykaj Lumberjack, Preacher, Rogue, Athletic a Enforcer. Jedničky samozřejmě, ale to nevadí, že to jde docela jako rychle. OK. Tefor chodí strašně moc jako zombíku. Ale jako fakt jako furt tady choděj. I to je fakt hrom, asi rozvoj takhle na lavičku. Headshot, pičo, tak. Koukneme takhle. Úplně z vrcha. Teď jsme v totální tmě docela. Pagle jo, ty vole. Zabíj jo, to vem jako fakt hlavu jo. To byla asi hlava člověče. Další bagl. Ninja Destro. Tak, nevíme si takhle. Pík. Když jsem se drefl, to nevadí. No, děkuju za penízky. Jsi mě doslyšel, jde mi nenápadně pryč. Asi mě vidíš, jo? Asi jo. Asi mě vidí, jo. Už mě nevidí. Nevím, proč, mám jako tendenci mluvit potichu, když je noc, nevím proč, to je úplně, mi to úplně fuk. Tak, máme tady těch bloků, já jsem těch bloků udělali kolik, čověče. Ale máme jich jako přes, máme 600, to je jako docela slušný. Je tolik prachu, jo, to je dobrý. Tyve, mě z nich klepne, kolik vás tu furt je, tyve. Rivka Bůl, jo, co to je za jméno, ty vole. Aha, tak to se bylo trošku jako, jsem čekal, že ho zabiju hned. Máš nějak hodně HP, když máš skoro tisícovku. Nešíp, dík. Ještě někdo, ty vole, nebo? Dáme si nějaký jídlo, dáme si nějaký chili třeba. Dá 7 HP a dáme si ještě tohleto a je to hotový. Tak. Dobrý, pojďme se v dalším díle, takže dnes... Ty krá, ty kriple, jeden zasranej. Tak. Takže znovu, ujme se v dalším díle, dnes mi to je fajn a teda zatím čus.